Vítám vás u dalšího videíka na tomto YouTube kanále a dneska tu mám pro vás opravdovou specialitku. Po velice dlouhé době se nacházíme ve hře Kodename Panzer. Kodename Panzer, dál bych to asi nerozebíral a samozřejmě jsem tady dneska společně s Tamasem. Čau ti. Tamasi, tyjo, jak je to už dávno, co jsme natáčeli tuhletu hru, že jo? Hodně dávno. To byla luxusní série, už to strašně dávno, co jsme natáčeli tohle a celkově je to docela dlouho, co jsme společně natáčeli nějaký video, že jo? No, tohle je velký návrat. Jo, návrat legend. No, každopádně, možná se ptáte teďka, co to vlastně se děje, co to má znamenat. Přece s Tamasem už jsme v minulosti odehráli Kodename Panzer 1, Kodename Panzer 2, byly to luxusní série, já jsem si je mega moc užil. Myslím, že vy taky podle komentářů, bylo to prostě super. A potom vlastně po Kodename Panzer 2 ještě vyšlo jakoby oficiálně Kodename Panzer Cold War, což bylo jakoby oficiální Panzer 3, což je úplně tragická hra, která ani nemá kooperaci, takže to ani nemůžeme natáčet, že jo? No, asi tak. To je vyloženě ostuda celé série. No, ovšem, pravdou zároveň je, že někdy, no, před x lety už dávno, vznikla velká modifikace pro Panzer 2. Kompletní fanouškovská modifikace, která nese název Panzer 3. A právě v ní se společně nacházíme s Tamasem. Tamasi, jaký máš zatím z této modifikace pocit? No, uvidíme, co přinese nám přímo v hře. No, teď jak to jenom popsat, co vlastně tohle to přináší. No, je tu hromady nových jednotek. Tahle modifikace přináší víc nových jednotek, než je v původní hře. A zároveň některé věci fungují trošku jinak. Bohužel ale pořád je to prostě jenom předělávka starého Panzeru 2, který jsme společně hráli. Takže ano, my vlastně dneska budeme společně zase hrát Panzer 2. Kampaň, kterou jsme hráli už kdysi dávno a pravděpodobně jste ji i viděli. Ovšem, některé věci budou trochu jinak. A to velice rychle poznáme, proto pojďme tedy se přesunout přímo do vytvoření hry. Takže já tady vytvořím, nechceme solo, chceme hru pro více hráčů, LAN a vytvořím tedy. Tam asi můžeš se připojit. Dáme si tady teda spolupráci. No a máme tady vlastně misi, kterou jsme kdysi hráli. Za osu si ty barány, anebo za spojence průlom u El Alameinu. Takže možná si říkáte, proč teda jdeme hrát znova tohleto, když už jsme to hráli. No víte, tohle bude spíš možná taková trošku až parodie, taková legrácka, protože vy velice brzy zjistíte, jaký jednotky budeme mít, že jo, to... Ani Tamas vlastně neví úplně, že jo? No, úplně moc ne. Ale tuší nějaký, no tuší. Jde o to, že tedy jak tato modifikace přináší určitý zajímavý úpravy, a zároveň hromady nových jednotek, tak některé ty nové jednotky, a to teda jako hodně nových jednotek, jde koupit i v multiplayeru. Právě proto jsem se rozhodl dneska pozvat Tamase, že zkusíme si tohleto zahrát, tuhle modifikaci a uvidíme, jaký to bude, myslím si, to bude velká sranda. Takže Tamasi, začneme ještě jednou příběh za italského hrdinu. Jo. Dobře, to je zmrazy nastavení a je čas nakupovat na první misi. Máme 512 prestiže, což je docela, to neměli jsme míň, když jsme to kdysi hráli. Ne, no, je to docela hodně. Je to docela hodně, ovšem musíme si vysvětlit hnedka k těm jednotkám, co tady vidíme. Tak zaprvé máme tady samozřejmě italský pěšáky, německý a... elektrikářský. Jo. Což je první změna a dál se tomu nebudeme úplně už tomuhle tomu zpětně věnovat. Ovšem, velká změna nastává hlavně u tanků, protože kromě těch, který známe, plamenometný tančík, že jo, Karo Armato, tak tu máme i novinky, jako třeba Panzer 2C, anebo Panzer 2, který má jmenuji otazníky. A je zimní, tam asi zimní Panzer na poušti. No, jako já přemýšlám, co si koupit, ale... Hele, možnosti je tady spousty, máme to dokonce, samozřejmě, máme tady to, co známe, autoblinda a tak dále, a tak dále. Ale pak je tady nově LTF vzor 38, pak nějaký různý nový verze Panzera 3, přičemž si myslím, že všechny jsme neměli, když jsme hráli normální Panzer 2. Pak je tady Vespe, jako to je hodně zajímavý, to je žhavá novinka. Pak jsou tady Hetzry normálně, normálně Hetzry. Panzer 4 háčko s bočím pancéřováním, všechno úplně brutální. Pojďte se na ty útoční čísla. Dělo 75 útok a 2 kulomety, který se počítají jako rychlopálný kanóny. 7,92 poškození, paráda. Pak to jsou další varianty tady toho Panzeru 4. A ono to pokračuje dál, protože pak to jsou jako ještě zajímavější stroje. Jako třeba Brumbar.
Tam jsem viděl si Brumbára. Viděl, viděl. Pak je tady Jack Panther. Nebo Štuk. Štuk 4 doslova. Nebo Štuk 3F. A nebo Štuk 3G. Prostě možnosti je hodně. Dokonce na první misi si můžeme koupit Tigera. Teď si vezme tam prostě ty nepřátelé, co budou mít, a my budeme mít Tigry. A dobře, ten Tiger trošku stojí, no. Něco dalšího. Jo, já přemýšlám, že to potrolím a budu mít jednu jednotku. Jako já vidím tam dole ten Štuk Tiger a ještě viděl jsi tam toho předtím, jaký tam měl znak, já se k tomu nebudu už vracet. Tam asi jednou z těch Štuk Tigerů si prosím tě nekupuj, víš, který to je? Ano, vím, vím. Toho si prosím tě nekupuj, radši si kup toho zimního, jo? Ale pak je tady ještě nějaký Štuk Tiger, který je dražší, který má silnější kulomet, když jak na to koukám. Vidíš ho tam? No. A to ani nemáme. Jo, vidím. No, každopádně, asi to nebudu úplně moc trolit a nepůjdu na první misi za Štuk Tigerem. To bylo geniální, že ty Matildy, ne, že tohle to tam narveš, co z nich zbyde. Ale ono, další troll jednotky jsou potom u nákladňáku, já nevím, jestli jsi z toho všiml, a ty si můžeš koupit Junkers Štuka. No, vidím, je tam. Má cenu nula. Vážně. Jo, a pak tam je, tohle to je tuším letadlo pro parašutisty. Mám pocit, že jo. Glider, jak bych ho to přeložil, jak se já přeložil glider, tyjo. No. Napište to dolů do komentárů. Jako jenom, jak to jenom plachtí, jakoby. Zatraceně, no, tak to teďka nedokážu úplně přeložit, ale víme, co to je, jo. Takový to letadlo, který táhne jiný letadlo, pak tohle se pustí a jenom vlastně plachtí na zem, aby se vlastně velice potichu dostal na místo. Tak, pak tu je motorka BMW, pak je tu Half-Truck, zajímavý. A další letadla, ovšem teda jako nevím, jak to bude fungovat, když tady jsou letadla, který jako evidentně startují ve vzduchu, a pak to jsou letadla, který stojí na zemi. A pak to jsou no, inženýři. No, to je zajímavé. Viděl jsi inženýry? Jo. To vypadá dobře, ty inženýr no. Určitě jako auto. Tak no a jak to bude fungovat? Já absolutně nevím, co tady bude, jak fungovat, i ty proti to taky hustě. A mimochodem, ještě musím zmínit, je tady dokonce maďarský opravárenský nákladák a tam je přímo, že je to opravárenský, ale i muniční zároveň. To je to úplně, jo, vidím. Supplies no. And ammunition, takže to má asi jako obojí. No a pak je tady Half-Truck s raketometama. Ten je brutální. A mám pocit, že možná to nahoře, co má, že není úplně kulomet, ale spíše plamenomet. A to si je úplně jistý. Pak to jsou děla, těch je tady taky brutálně moc, kulomety, flaky, nějaký vozeček. A tam asi viděl ty poslední houfnice, co tam jsou, ty 210. No, tak to bude hodně zajímavé. Ty jo, tak tohle koupit, dobře, ale buď stojme trošku nohama na zemi, jo? Takhle, já si určitě koupím asi nějaký vojáky, víš, že já mám radši pěchotu. No, asi nám zostává rovnaké povstání jak minule a to bude takové, že já budu tankový expert a ty budeš pechotný expert. To je asi pravda, ale přeci jenom neodolám a nejspíš si nějaký ten šílený tančík taky koupím potom, ale zatím tu nevidím nic, jako počem jich vyloženě to užil, kromě snad ty autoblindy nebo Hetzera. Hetzer se mi hodně líbí. Tak, víme, trošku jakoby takhle, samozřejmě ty misi si asi trošku budeme pamatovat, ale nebudeme si pamatovat úplně do detailů, že jo? No, tak nějak. Tak já si koupím tyhle ty elektrikářské jednotky a k tomu nějaký mediky. Jo, takže mám dvoje mediky, dva protitankový puškaře, no obyčejný puškaře mám jenom jedny, to se musíme úplně přehánět, myslím si, že tak moc jakoby, mám pocit, že v té první misi je spíš hodně tanků, že jo? Jako myslím, že jo. Nevšimněte si, ty italský protitankový puškaři mají 23 poškození a tyhle ty mají 42. O, ty budou jak dobrý. To je brutální poškození. Co to mají, nějaký laserový protitankový pušky? Skoro to tak vypadá. Samopalníky si kupovat zatím asi nebudeme, tankové posádky asi taky ne, až nás zbývá hodně peněz, takže já si koupím... Ty tady si můžu koupit MG42, ale bez toho MG42 hejbat? Vůbec nevím, zatraceně. Tady je to úplně náhodný všechno totiž. Dobré, já to... no. Já si koupím Half-Truck, protože je nějaký levnej. Skoupím rovnou dva. A koupím si nějaký dělo, ať můžu pomoct dělama. Dobré, já si koupím elektrikářské jednotky jedny a dvě tanky. Dobře, to zní rozumně.
Tyjo, jaký dělo se nám. Mně zostalo 9 peněz. Já mám ještě 252, já mám ještě strašně moc. A tady jsou, tam asi tady jsou děla zadarmo, ale ty se asi nemůžou ani hejbat. No, to asi bude potřebovat něco, co to bude těhat. No, ale ty jsou fakt jakože rozestavní, takže to ani nepůjde asi táhnout. A jsou zadarmo. A když je něco zadarmo, tak... Tak on tam není. Tak nechat. To není dvakrát dobré. Tak to není dvakrát dobrý, ale zase tak bych ho tam neměl nechat. Dobře, já si vezmu flák nějaký, jo? Já asi vezmu tenhle zimní, ten vypadá dobře, ten se v té poušti bude hodit. Dobře, tak já mám hotovo. Koupím si 2 MG42 zadarmo, pak si koupím nějaký štuky. Jedno tohleto letadlo pro parašutisty si dám, když je to zdarma, tak já si to vezmu. A... Já to nechám těba otestovat. Já to budu v takových kravin nakoupených, že to bude nemožný. Já nemůžu koupit už další toho štuku, to je škoda. Mám moc štuk najednou. Tak koupíme ještě nějaký... Kolik máš? Mám 3 štuky. Vážně? Tam asi bude úplně perfektní určitě. Nemá se co pokazit! Tak, a doplním to ještě... Jo, možná radši ještě o jedné mediky, že budu mít 3 mediky a ještě jedné protitankový puškaře. A dám jim nějaký vybavení navíc. Dám jim molotovy, ačkoliv si myslím, že jako nedokážu nic vypálit, ale kdyby náhodou... Tak by to bylo fajn, já už si ale vůbec nepamatuju, jak se to hraje, jo. Já nejsem do toho dostanu. No, neboj se, já těž si to nějak extraně pamětám. Tak já... Možná má to bude napadat v priebohu misie. Doufejme, jinak máš něco jakoby na... Dejme tomu... Na opravování? Ne, na prvou misiu jsem si to nekoupil. Doufejme, že to nebudeš potřebovat. Tak jo, ale já mám nakoupeno, mám nějaký prvňankový puškaře troje, klasický puškaře jedny, pak mám 2 MG42, který se tváří jako nákladňák, pak mám 2 half trucky, troje mediky, 3 štuky a jedno parašutistické letadlo. No, já tě nechám překvapit samou armádu. Já mám takových nesmyslů, až to bolí. Takže... OSA se jmenuje moje armáda samozřejmě. No, já si myslím, že se do toho pomalu můžeme pustit, takže tam asi jsi připravený? Jo. Šílenost může začít. Tohle berte fakt jako speciální video. Jedeme. Hodně speciální video. To asi já budu rád, když ta hra vůbec bude stát na nohu, až uvidíte štuky. A nebo snad to parašutistické letadlo. Já len doufám, že nám to nepadne hněď. To by byl docela smutný konec. Dobře, zatím nic nevidím. Tam asi? Ano. Vidíme něco? Já vidím ukážku. Já ji slyším, ale nevidím ji. No... Tak to tam musíš nastrhnout potom. Tak popisuj, co se děje, jak je to epický. Beží italské vojáky a tanky. Výborně. Lidi, představujte si to. Zapojte svou fantazii. Máme tu našeho hrdinu, jak se rozprává s těmi vojakmi. Výborně, máme už německého hrdinu nebo ještě ne teďka? Myslím, že ještě ne, že to je iba... No, až v druhý misi, víte, kam si dá. Jo, asi jo. Jo, počkej, vlastně... Ten italský hrdina bude hrát svýho bratra, že jo? Ano. Jo, dobrý. Škoda, že to nevidíme. Ale slyšíme to lidi, jo? To nám pomáhá v té představivosti. No, představuji si to hodně. Já si to představuji prostě, jak tam jsou v tom... Ušti? Co by tam mohli mít za tank? V tom brumbáru. Šturmtegru! Je tam Šturmtegru? Jo, určitě. Ne. Jak to je tam ještě rádi Šturmtegru jako? No, nějak se jim to tam nevyšlo. Nechápu proč. Začal to být smutný, jak to nevidím. Okay. Dobře, hru vidím! OK. Tak jsme ve hře tam asi. Tak... Co máš za tanky, ukáž? Ty máš Panzer 4! A Hetzera! Jo. Ty máš Hetzera!
Paráda, proč jsi takhle vymal v traku? To já netuším. Dobře. Uměj si ty štuky. Dobře, já si vám uhnu, jo? No, někam s nima choď. OK. Já to vidím. Historie právě odešla oknem. Jo, hodně. Tak, jo, moje jednotky. Výborně, to máme tady. Tohle jsou všechno moje jednotky, přijde, nebo jsem dostal nějaký doty na mise. To je všechno moje. Tohle taky. Ty máš proti nějaký puškaře? Jo. Dobré. Ty bleskové. Výborně, já tady mám kulomet, ten stojí za svým tankem, ale může se hýbat. Dobře, přidám ti hrdinu, jo, s tankem. Jo. Tak, ten je tvůj. Předával jsem ti to jako vždycky, nebo ne? Jo, jo, jo. Předával jsem nějaký Crusadři. Ale ty nevypadaly úplně normálně. Tam asi i oni budou mít speciální jednotky. Nevidím je, kde jsou. Zdrhali někam pryč. Jinak ty halftraky... Jo, uměj táhnout dělo, ale ten kulomet se nechce hýbat. Dobře. Kulomet tady zůstává. No, tak to jsi si dobře vybral. On to ukazuje, že mu chybí řidič. A střelec. Tak tam zkus dať někoho. Nemůžu. Ale umí to střílet. Já jsem si poškodil halftrack. On to prostřelí halftrack. Dobré. Tak to byl dobrý start. Jo, ale ty halftracky aspoň jezděj. A teď já vypadají v pohodě. Ale bere to za sebou. Těhá to. No fuck jo, ale ten kulomet zadu, za tím letadlem jak je, vidíš? Jo, aha. Co umí tenhle tohleto letadlo? To letadlo neumí se ani pohnout. Dobře. Tak to letadlo tady zůstane. Tak, tam asi. Vypadá to dobře. Moje pěchota je připravená a moje letecká podpora taky. No. Po jaký mají tohle ty štuky? Tak to spotuj. Spotuj to. Takový spotter, ale jde přes ty kopce, sleduj. Může chodit úplně přes ten průchozí terén. Počkej. Nemůže. Ne. Tohle, ale je to dobrý spotter. To je hodně dobrý spotter, reálně. Mě by zajímalo, jak vypadá, když je střílet. Aha. Aha. To možná nebude úplně špatný. Dobře, tam asi, já mám pěchotu, ale tiskou podporu. Dobré. Tak, co jsou naši mám... něco se děje. Crusadry jedou. Já zdrhám tam asi. On má jaký armor? Ten Crusader má jaký moc... Oh, ale... Ale no. Hetzer mu dal. Hetzer mu dal do... A ten pán za 4, co mu dělá? S tím hrdinou? OK, dobrý start. Jo, jasně! Já si vzpomínám, že tyhle modifikace některé tanky jsou velice účinné proti pěchotě najednou. Když máš hvězdu. Proč to tankuje Hetzer? Proč nemají proti tomu Panzer 4 žádnou šanci? Nevím. Ale považuje se to za těžký tank? No, tak na ty poměry asi dobře, no. Tak, našima úkolama tedy je, proveďte pruskou oblasti a najděte Sergiovo letadlo. Jsou tu dva tajní úkoly, který už si úplně nepamatuju, ale myslím, že jeden z nich souvisí s prostředkem. Jo, jeden je obsadit tu oázu. Jo, to bychom zvládnout asi mohli. Tak. A druhý tajný úkol nevím, čo je. Snadno najdeme, snad si vzpomeneme. Tak, já hodím vlastně s těma halftrackama. Ty mi jsou opravdu dobrý jenom na to, abych vozil to dělo, že jo? Jinak mi to je k ničemu. Jo. Tak jo, ty pojď zprava, já zleva nebo pojďme radši společně, možná by to bylo jistější. A radši bych sami šel společně. Tak pojďme vlevo. Jako samozřejmě nám vzal ty štuky, jo, ale...
Ty štuky mají, já nevím, jim nesvítí vůbec, že by mohli používat to dělo, ale přitom útočit jsou schopný, zvláštní. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme, no. Já si dám do týmu jedna, tým jedna jsou štuky. Tak, pěchota jde s tebou. Ty protitankový puškaři vypadá, že bylo dost dobrý. A, Crusader! Ale hece, ty se drž vzadu. O, ty protitankový puškaři dávají taky hodně. Dobře, zatím nadáme pořádně. To je geniální tohle. Vždycky to tankuje ten hecer. Oni ho chtějí asi hodně zničit. Kolik ten hecer má pancíř? 50 má vpredu, vzadu má 3. A teďka dostává. Jako teď? No, ano. Jo, je to další. Jsem další nepřátel, jdem do nich. Vážně, oni mi... Oni vyberají radšej jiné cíle, jako ten můj panzer. Oni nechtějí střílet do toho panzru, že? Jo. Tak to dobře trolujou. Prosím tě, oni tomu panzeru ubrali zatím jenom 43 hápek. Teda takhle, 43 z 50 má pancír. To je dobrý. Dobré, posílej dopredu spotéry naše. Ty štuky? Mám tam poslat štuku? No, spotuj to. Já tam jednu pošlu schválně, jestli něco uvidíme. Šletíme! Je tam Crusader poškozenej! Ale on na mě může střílet! Vážně? Jo! Tak já posílám dopředu panzera. Běž na něj! Máme nový dobrovolný úkol obsadit obě oázy. To asi půjde, že jo? Jo. Ty naše štuky. Tak. No, mají ale vůbec, jako docela... Ale, no, už tě poškozujou. No, dali mi poškození. A ten panzer 4 vypadá jak dobře, ještě s tím maskováním. No, level bloat! Dobrý, posádku. Artina! Artina po tobě jde? Jo, dělo. Aha, ne, dělo. To tam asi tam sekáš vepředu. No počkej, nevěděl jsme si moc nepřátel. Pohodě. Toto střílej. To jak tam dostávaj. Jdu zapojit mé puškaře do boje. Dobré, ale ten pancír dostává, jako. To není, ale úplně v pohodě. No, už nemám přední ani boční pancír jeden. No jo, no, tak na pancíř panzer 4 není asi úplně ideálka. Tak, pojďme dopředu. Získáváš tuka XPčka? Vypadá to, že možná ne. Dobrý. Tak jednu vázu máme skoro už, i když ještě nám to nebere jako splněný. Ještě to někdo je. Moje štuky, najděte ho! Možná to je ten Bellblood. Ne, nikdo nebude střílet Bellbloody tam asi. Jo, tady. Dobře, ty štuky nejsou úplně špatný proti pěchotě. Ale oni nic nevydrží, oni totiž mají málo hápek celkem. A nemá žádný pancíř. To co je? Geniální jednotka. Opravdu geniální. Já si máte, že jsme měli velký problém v této misi rozsekat je, až tam přijedou ty posily? Jo, jsme hodně utíkali. Myslím, že tentokrát nebude muset utíkat. Asi ne, no. Mě by zaujímalo, čo kdyby mi z toho panzeru sem koupím tigra. Tak to jako... To, ale to už by tě nedal na hecer asi, ne? No, asi ne. No, to byla škoda. No jako prvého jsem kupoval hecera. Tak to nevypadá dobře. A potom jsem rozhodoval o ostatných. Jsi mohl udělat takový kombo, ne? Hecer a LTZor 38. To by bylo taky dobrý.
Tak, Štuky, pojeďte. To sva, pojeďte. Ich bin bereit. Tak, vidím se očistit tam uvnitř a na to asi, no jak to uděláme, tam se nevejdeme se vším. Najednou. Nevím, či náhodou mě dostanu tady posily. Takže já bych šel dovnitř, ty to běžet venku? Jo, ale jednu Štuku mi tu nechaj. Štuky tady zůstanou vyloženě. Jo, dobrý. Já to tam půjdu s pěchotou vyčistit. Uvidíme, jaká je tam situace. Mám ještě dvě zdravotníky, ty to snad uléčej. Ojo. Protitankový dělat tady jsou. Posílám tam moje protitančíkové jednotky. Já myslím, že to zvládnem. No, já ti jdu pomoct tým. Co vás to koukám léčí. Jo takhle, oni vyběhli proti mně. Střetně čím na tyhle ty. Co na nás poslali za jednotku, jsou dva samopálníci, vypadá, že jo? Dobře, protitankový puškaři, střejte. Moje střílejí tam pěkně vzadu. Dobré. Jedu další. Co kulomečí si zrovna, potřebujeme dostat. Oni střílejí po mojej pechotě. Zdrej. Já ty je dělám moc nechci ničit, jako. Já je nechci zničit, tak nech moje puškaře, oni to vystřílej. Ačkoliv. No. Tam je vlastně ještě jejich rozhejderně obsaděný. Jo. Tam můžeme získat. Není to nahoru tajný úkol? Je to možná tajný úkol. Já to ustřím takhle, chvilku to potrále, ustřím to. Můžeme začít mít tato druhou vázu. No, nejsem si jistý, či tak moc chcou. No tak, jsi ještě při síle, ne? Počkej, vlastně ten léčitelský stan mi pak může vyléčit jednotky, že? Jo, aj tanky. Ano. Dobré, tak tam budeme potom, to bude náš plán. Tam se doléčíme. No s tím, že ten stan používá jenom na doléčení vojáku, tak tím neubírají zásoby z toho. A já ty děla dokážu takhle získat, sice to chvilku potrvá, ale dokážu je získat. Dobré, tak pojď ma podporiť. Dobře, pošlu tam Štuky k tobě. Also, los geht's, los, Bewegung. Die haben uns im Visier. Vorwärts geht's. Feind in Sicht. Utok. Wir stehen unter Feuer. To co bylo? Wir werden angegriffen. Pechot, jeď po pechotě, já jdu po tankoch. Já musím opatrně, protože ty moje hápka jsou tragický. Haben uns im Visier. Bewegung. Mach sie fertig. Já mám ale brutální dostřel, já Štukava. Tak. Dobrovolný úkol splněn, obsaďte obě vázy, výborně! Tak to bychom měli. Pošli jednu Štukou na tu druhou cestu. Preskoumat to. Dolů, tu druhou cestu. Ty Štuky jsou úplně super na průzkum, ale zase problém u nich je, že nejískáme hezdičky. Což je trošku špatný, no. Ale pohybuju se extrémně rychle, taky však. Jo no. Jsou tu vojáci? Tak já je sejmu. Jo, to stvoj. Proti letadlu prostě nemají šanci. Teď něco napadlo. Čo? Pokud je Štuka braná jako nákladák, protože to má ikonku nákladáku, může tam dělo. Vážně. To zkusím. A nemůže, škoda. To už bych chtěl moc. Nevadí. Tak, jak jsme na tom tady? Naši puškaři už mají první hvězdu a chvilku mít druhou a zároveň budeme dodělávat to dělo. Dobré, já ten náš italský tank už pošlu k tebe. Ale ať ten čí to dělá, jo? No, já ho nepošlu jakoby přímo tak. Vlastně já tam pošlu všetky moje tanky, ať se doliečí, ať mají připravený pancír. To by asi bylo fajn, no. Budeš to potřebovat za chvíli. No, ten jejich protiútok, akorát tentokrát nebudeme... Tentokrát nebudeme zdrhat. Tentokrát neunikneme jim, ale budem bojovat. Dobrý, dělám mám.
Umre. Ten úkol splněn, zajistěte tajný zásobovací tábor, výborně. Navíc tam vedle je ten Crusader, ale já nemám další posádku jako. Já vyberu posádku z toho. Z italského tanku. Dobře. Jednu štuku budu potřeba opravit. Tak poopravíme to. A je to na tanku. Bude se nám hodit. Můžeš opravit štuku? Jo, můžeš. To se ti opravuje. Tak, výborně. Dobré. Los. Los jetzt. Bewegung. Vorwärts, Kameraden. Tak, výborně, zpátky k ostatním. To bychom měli. Tak, ty teda měníš italský tank za Crusadera? Jo. Nebo vlastně jakoby... No jo, v podstatě jo. Je dáš posádku ven, že jo, z toho italského a bereš Crusader. Ano. Co ty dělá? Tohle má 36 ale... bojů. A zatím nám to nespravilo tajný úkol. Jeden jo? Zásobovací tábor? A jo, druhý ale ne, no. No, druhý mohl být ten. Možná až se nám opraví ten tank, jestli to už nepamětám. To asi ne, ale já si vzpomínám, že možná něco s tím tajným úkolem jde nahoře na levo. Že tam možná ještě nějaký tank, který můžeme získat. Pokud si to tady pamatuji dobře. Nech ten Half-Track je špatný v tom, že on nemá v základu řidiče. No, ale už žádný jiný tank nebudu vyměňat. To je škoda. A co ještě tam asi nějaký Tiger? Ten si koupím na další misi možná. Budem mať my. Jako kvalita. Vezmi si, že vlastně jsme hráli Panzer 2 jakoby normálně, tak jsme Tigera nemohli koupit ani jako v poslední misi. Jenom jsme ho dostali jednoho. No právě. To bylo takový trošku smutný. Teď ho můžeme kupovat na první misi. Jo, tady je to letadlo, co hledáme. Na prvou misi to nepotřebujeme. Pravda. No, jen uvidíme, co bude říkat za chvíli. Was denn? Bewegung! Wer ist verletzt? Es kommt gleich. Ten jejich útok je myslím docela drsnej. Dude, já jsem dobré, já mám tanky poopravené. Ale dám můj druhý half, tak já nemůžu ho najít. Es kommt gleich Hilfe. Tak nic. Ty half tracky musíme měnit pak za nějaký náklad jako normální, který mám v základu řidiče. Lass mich durch. Ich bin Arzt. Was denn? Ich warte auf Anweisung. Ja, bitte. Aufgabe klar. Dobré, kde to budem bránit? No, hádám, že to nejlepší bude asi u toho letadla, když tam nahrneme a tam začneme bránit.